Už to tam načí? Jo. Čau, ahoj, tohle je Maruška Doležalová a její první závod je v kategorii Open. Je z toho hrozně nervózní, takže jsem jí tiskový mluvčí pro dnešek. Tady máme švihadlo a standardy věci, který podle pravidla. Maruško, řekni ahoj. Ahoj. Tak já to jdu. Až to pustíš, tak řekni, já pustím časomíru, jo? Yes. Tak jdeme na to, připrav se. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a už jeď, jo? Oh.
polovině, jo? Jsi v polovině času. Yeah.
Come on, baby. Come on. Já se mi to neuložilo, musíš to ještě jednou. Se mi to neuložilo ještě jednou, Maru. Ty vole.